Jmenuji se Miroslav Osička a jsem realitním makléřem společnosti Century 21 Relax. Právě jsme na bytě 3+1 v Kroměříži, který máme aktuálně k pronájmu. Tento byt je vybaven novou kuchyňskou linkou, včetně digestoře, varné desky a elektrické trouby. Byt má 2 balkóny a 2 koupelny a na ty se teďka pojďme podívat. Menší koupelně je sprchový kout a záchod s umyvadlem. A ve větší koupelně je vana, záchod s umyvadlem a sprchový kout. A pokud se vám prohlídka bytu líbila, tak mě nemáte kontaktovat a moc rád vás osobně provedu.